Milí přátelé, dovolte mi, abych vám jako kovaný varák, moderátor skupiny Terra Vary a vše, co k ní patří, a bloger Vary, popřál pohodové vánoční svátky, pevné zdraví a krásný nový rok 2021. To zdravíčko především, abyste na jaře mohli nastartovat své stroje a vyrazit zušlechťovat své záhumenky, políčka a zahrádky. Díky strojům Vary se pak můžete pochlubit svými vlastními výpěstky. Přeji vám bohatou úrodu a šťastný nový rok 2021. Ahoj ze zahrádkářské poradny. Ahoj. Věříme, že se vám letošní rok vydařil, že jste vypěstovali všechno, co jste potřebovali a že máte pořádné zásoby nejen zeleniny, ale i ovoce na celou zimu. Všechno jde líp s pořádnou zahradní mechanizací. A té nebyt, tak bychom při letošním mokrém podzimu snad ani nezorali. No a tak děkujeme všem našim spolupracovníkům ve Vary za výborné pomocníky nejen do malých zahrádek, ale především do velkých zahrad. Přejeme vám krásné Vánoce, hodně zdraví a především žádné viry. A úspěšný start do nové pěstitelské sezóny. Přátelé, rok 2020 se blíží ke svému konci. Chtěl bych vám popřát celého srdce hodně zdraví, štěstí, krásný Vánoce. A pokud budete důmat nad tím, co dělat příští rok, určitě se začtěte do tohohle toho super katalogu, který vám napoví, co si budete moct pořídit zase příští rok za příslušenství. Přeju vám hodně štěstí a mějte se krásně. Uvidíme se na jaře na blogu mojevary.cz. Zdravíme vás z Vysočiny. Protože jsou tady zase po roce Vánoce, chtěli bychom vám touto formou popřát krásné a poklidné prožití těchto svátků. Do nového roku vám přejeme hlavně štěstí, spolehlivost libických strojů, které i nám tady se vším strašně moc pomáhají, a nesmím zapomenout ani na to nejdůležitější, totiž zdraví. Tak šťastné a veselé. Ahoj. Před dvěma lety jsme ještě nevěděli, co to Vary je, dneska už nás doprovází každý den. Tak ať je každý den toho příštího roku pro vás tak krásný, jako byly ten letošní, a možná ještě hezčí. Přejeme veselé Vánoce. Veselé Vánoce a krásný nový rok.